Vlastně chci ten job, to dělej. Tak. No, nahoru vlastně, tak já si to ani nemůžu číst, já musím dělat. Musím si přečít něco, že mu mám říkat Sire. No, budu říkat asi ze záhrobí něco, takový dojem. Ale ono mi to... Ale já už mám přes 50. To je blbec. Takhle trapně. Ono jak do mě naboural, tak mě tam zasek a já jsem se nemohl hnout, tak jsem musel couvat. A neudělal jsem to. Kvůli tomu stačilo tam jenom zajet. No a mám samozřejmě 50 litrů a je to k ničemu, že jo, protože já potřebuju 100, jak jsem říkal. Hele, někdo kecá. Díky, no. No tak teď jsem úplně namydlený, teď už ani limuzína mi nepomůže. No tak teď je právě otázka, co jako člověk má dělat, když nemá mise. Podle mě tady ještě telefony budou, takže když se takhle nějak projedu křížem krážem tím městem, tak najdu ještě nějakou tu třetí skupinku telefonů, která tam vždycky byla. Ale... Nevím, no, když najdu nějaký podezřelý auto, tak do něj nasednu. No, hele, tyhle ty bych mohl... Tyhle ty bych mohl rozjet. A oni půjdou mě půjdou... Poldové. Já mám zrovna takový hubený auto, tím je nerozjedu. No, to je škoda. A my jsou tam tak hezky zasekli, asi si ukradnu nějaký tlustší auto. Tady to třeba, dej ho sem. Ty porchante, stůj. Tak tohle. No, to si nemůžu nechat ujít, tohle to tady rozjet. I když by se mi to nepovedlo, tak už to tak namířím, jo, tak aby to mohlo vyjít. Tak to... Oh. A jdou po mně tři poldové. Všechny se mi rozjel, tak to se mi povedlo. No tak teďka aspoň mám misi zbavit se poldu. Ale nevím proč, jako. Leda, že by to v návodech psali blbě, protože tam, když se... Tam psali, že když se rozjedou tyhle ty... No, v GTA 1 to byli běžci. Zase jsem zaseklej. Jsem se nemohl hnout. Tak je to vyřešený s poldama. Násobič jedna, no úplně na nule. Tak... Když jsem tyhle ty běžce rozjel, tak jsem se měl zbavit všech poldů. Ona mě to vždycky jenom přidá, ale už mě to nezbaví. Teď já pojedu až dolů, pak pojedu třeba doprava. Možná narazím na nějakou misi někde. No, mám takový dojem, že asi ne. Tady jsem mohl střihnout dolů, já jsem to tam nestřih. A měl jsem, tady to nikam nevede. Pořád proti směru nevadí. Tady jsou zrovna telefony, které nezvonějí, taková škoda. No, to nikam nevede. Respektive, nevím, hele, bedna chci vůbec. Čemu jsou mi teďka bedny? No, prakticky na nic. Koukneč, no, tady taky. Hele, raketomet. Ani jsem to nestihl říct. Chtěl jsem říct, to zase umřu. Jedna rána. To je strašně, to má dosah, tohleto sakra. Já s tím tak rád střílím a vždycky umřu. No, to vždycky vypadá, že to tam nedušá, ne? Ale tahle valcha, ta vůbec nejde, tu nechci. A zase jsem nechtěl skočit pod kola tamtomu autu. Tak dobře, já si tu valchu jemu, no. Beagle 3. Hele, něco se děje. Vehicle někde? North East Brickstown.
A chtějí, abych to použil a odbouchnul na Northeast. Čím se opakuje ta zpráva, počkej, F9? Ne. F9 se ukazuje, aha, F9 se ukazuje, kde jsem. F8 to nechci, omezovač frekvence. F7 se to opakuje. Tak, Northeast Brixton. Tak musím najít Brixton. Asi otázka, když mi ta zpráva přišla tam, jestli nejsem někde poblíž toho Brixtonu, já radši pojedu tam někam. Nebo jestli to vůbec nemá vliv na to, kde jsem. Tady bude Chelsea. Westminster, to vypadalo, že už ho zajedu. Pořád ven Westminster. Pořád. Tady ještě dají plot, abych tam nemohl. Ta Valcha jede sice pomalu, ale zase docela zatáčí. Westminster je nějaký velký, ne? Musím úplně jinam. Tak to asi nebude podle toho, kde jsem. To bude, může být úplně kdekoliv. Jak tak. Southwark, cože? Southwark. Jak to, že tam ta Valcha jede rychleji než já? Je to možný? To mě už zničený. Ne, ježiši Maria, uklous mi u land. Bermondsey, to taky není ono. Bermondsey. Bermondsey. Tady je zvláštní auto, to si vemu. Ukažte. Normální. V popelnicích zaparkovaný. Tak já to vemu třeba dolů. A sem. Hele, lakovna. Tak tady už je konec mapy. Tudy projedu? Dobrý. Tak já to vezmu teda dolů. Tak. Ale nemusel bych jet v protisměru. No, to jedno. Předjedu. Tohle dojedu. Tak, Camberwell. Tady je auto. To jsem tady nechal já, vypadá hezky rozmlácený. Škoda, mohla tam být nějaká mise. Tak já jsem úplně dole teďka. Camberwell. Brixton, to je ono. Takže co to chtělo? Vehicle Northeast Brixton. Northeast. Musím někam nahoru. Tak. East. Co mi to říká? Mě říká zase to samý, že jo? Vlastně, protože už jsem tady. Northeast Brixton. Tak tady má být nějaký auto. Tady je bedna. S pistolkou. Tak, a kde pak máte to auto? Tady. To bude ono. Zase po mně půjdou 4 poldové. No jasně, to tady nedělají nic bez poldů, sakra. Proč? Hele, garáž. Já se přelakuju.
Oh. Pardon. Tak. No a teď už by to mohlo být v klidu, ne? Pohodička zajet do cíle. Tak. Aha, to je protisměr. Šipka už se kroutí, takže to nebude úplně tak daleko. A teď ty telefony by mohly oživnout taky. No radši brzdím jenom ručkou, protože brzdit normálně nemá smysl. Aspoň v GTA 1 teda. To schválně otestuju. No co to zabrzdilo? Ale ručka je rychlejší. A v oboje? V oboje je nejrychlejší. Ježišmarja, tady ty kolíky, co tady mají v zemi. Tak. Pistolka, tomu stejně mám plno. Takhle daleko jsem podle nich měl jet s poldama v zádech. No, ne, že by to nešlo. Nechcete mi říct, že to zase baglá mise. Toho jsem si užil v jedničce dost. No, to chtějí říct. To je baglá mise. Tak já když už sem konečně dojedu. Možná se to zkazilo tím, že jsem se přelakoval. Co mi to říkalo vůbec? Odvez to sem do skladu. Zaparkuj to a sleduj tu ten ohňostroj. Já to tam zaparkuju. Vylezu. To by mě vyhodilo ven, no. To nejde. To je buglí. A už tam ani nevlezu, že jo, protože mi zavřeli. No jasně. No takže teďka mám buglí mise už úplně. No takže to jsem... Takže teď už nedostanu žádnou misi, ani kdybych ji našel. No nemůžu tam je, když mi tady ukazují. Hele, jo, oni mi odevřeli. Takže já ji můžu ještě failnout. Počkat. Jo. Teď ji failnu, protože to tady rozstřelím, on to vyboukne aspoň. Moment. Ještě se podívám. Odvez tohle auto. Sem. Není to tady nějak označený, ale dobře. V týhle čtvrti. Čím se sakra zobrazuje čtvrť? Jak to nefunguje teďka? Dobře, v týhle čtvrti. Zaparkuj to a sleduj to. Prostě je to buglí. Já to rozsekám. Tak. No, hlavně, že jsem to udělal dobře a ještě jsem to, když už to oni failili, tak jsem to aspoň rozsekal já. Takže by to vybouchlo úplně stejně, jako kdyby to rozsekali oni. Ještě mi vynadají. Potřebuju, abych udělal trochu hluku. Cože? Nechápu. Buď jsou to nějaký kidy, který vůbec k ničemu nejsou. Jakože asi jo. A nebo mám tady udělat nějaký bordel. To by znamenalo, že po mně půjdou poldové, zavřou mě a nic se mi nestane, akorát mi seberou pistolku, protože víc toho nemám. Že já to teoreticky můžu zkusit, no. Já, tak tímhle jsem ještě nejel. Asi ani nepojedu, protože netrefím do dveří. Musím to vzít do rukou sám.
to je sice hezký. Co bych tady zaparkoval pár aut a odbouchnul je takhle hezky vedle sebe. To jsem taky čet, že když někdo má, ale to asi myslím, že musí mít násobič, nějaký větší. Takhle zaparkoval hodně aut, ale oni pak začnou mizet, takže bacha na to. A už jde po mě polda, takže to ani neudělám. A pak je odprásk, takže mu to dalo tolik bodů, že se mu to ani nevešlo do toho počítadla. No už je tady. A odprásknu, ale pistolkou ho netrefím. On nejde. Už jde. Ne, nech mě. Já to musím odprásknout teď. No, on to střílí nějak rychlejš než v jedničce. Ta pistolka, 60 nábojů, dobrý, to by ještě šlo. No, tak tohle mě moc nedá teda. 58. Mám furt 58. O ničem. No, takže já můžu jít hledat lakovnu. Já jsem to obuchoval rovnou u policajtu. Ale to nemá vliv. Ale tu lakovnu to taky nemá. Mě můžou klidně zabásnout, mě to nic neudělá. To sebere pistolku, že jo. Se nic neděje. No ale tohle je právě ten problém. Já ještě můžu zkusit se podívat doprava nahoru, tam jsem ještě nebyl. Dole už jsem byl. Jestli tam nebude nějaký telefon. A jestli ne, tak... Co tady má člověk dělat? Nevím, jak tohle vymysleli. Tady jsou nějaký telefony. Nezvoněj. Ty budou zvonit asi až v dalším městě. Jsou zaparkovaný auta, ale ty vypadají, jsou zaparkovaný normálně. Že to nebude žádná mise. No. Touhle valchou si tady nenajdu ani skrytý bedny, které tady možná budou někde. Zkusím, co tam trefil. Zase jo. No takže telefony jsem našel, ale šipka k ním nevede. A to znamená, že jsem skončil. Tady je lakovna. Tak, jsem se vesele přelakoval. Ale to mi je k ničemu. No, parkovaný auta, jenže to je normální, to jsou normální parkoviště tady. Nic nemá žádný vliv na nic, to říkám. Krapy. To by muselo být někde úplně v nějaký uličce odstavený. Další telefony tady vidím. No tady jsou odstavený ty taxíci, ale to taky je podle mě normální, ale co se tady na zdi? Jo, no, že to. Hasičská základna tady. No, to nic. Ještě bych mohl tomu jeřábovi prodat auta, jenže když nemám žádný násobič, tak to bych tady byl do zítra. No, nikam nevede, to už po mě jde polda. Ale o to nejde. Takže já se si svezu ještě sem dolů. A tím bych to viděl. Tady se najednám, tím bych to viděl za ukončený, protože... Tady už není. No jako jenom tak si to jsem se tady skočil. Už není co dělat. Jediná mise, kterou jsem našel speciální. A ještě můžu zkusit ukrast tohle. Mi faila, protože nešla dodělat. A hra si řekla, že to prostě... Možná, že jsem to přelakoval, takže to neberou. To budu muset někdy ověřit. A to bych to radši dovez teda s těma poldama. Kdyby to šlo. Tamhle, no to je zase to moje auto. Já vždycky myslím, že
Nějaký speciální schovaný auto tam je. Monoprat. Tamhle ale je. A to je mise. On netrefí ke dveřím ten vůl. Netrefí ke dveřím, to mě zabásnou, no. Ale já to najdu znovu a to bylo někde dole. Dole vpravo. Okamžitě to chci. Bedna? Chci jaký? Co to je? Brnění? Proč to vypadá jako nějaký léky? Dobře. To zrovna nepotřebuju. Co to tady bylo? Hele. Ta samá barva, ale jinde. No, není tam žádná mise. Hele, bedna. Raketomet. No, kdyby to bylo aspoň Frenze. Tohle taky nebudou žádný mise. To jsou normálně zaparkovaný auta. Bohužel mám pravdu. Radši to ještě čeknu. No. Tak si vemu tohleto zpátky. Tak teďka už teda nevím, jestli tam to, co jsem našel, bylo nějaký speciální. To je tady. No, už bych docela řekl, že to speciální nebude. Není. No jo, no. Netrůb, sakra. Tak já se tady ještě takhle porozhlídnu. Tady už není kam se porozhlídnout. Tady jsem měl tím autem, což jsem se tady zastavil kvůli tomu, že jsem viděl tohle zaparkovaný. Tady je speciální bedna. Ty bedny mi s ničím nepomůžou. Hele! Radši odstoupím trošku. A nemám násobič, takže vůbec nemůžu nic tady s tím dokázat ještě za tak málo času. Akorát jsem se poštoval 2,5 dny, jo. Klasika. A ještě těch 60 litrů bych mohl udělat nějak. Že třeba zajedu poldu. To mi dá určitě hodně. Ona schvál nevyleze. Tak, 100 mi to dalo. To asi nebude tak jednoduchý. Kdyby dělat litr. S násobičem 0. Tady budu zajíždět lidičky. Jestli se mi to teda bude dařit. No to tady budu teda taky dlouho. Tak, tady je nějaký parkoviště, to bych se ještě mohl podívat. Co to tamhle bylo? Když chci někoho zajít, tak to nejde. Je řáb prodávací. Kolik mi dá? 100, ne? 300. No a teďka já nevím. Dobrý, tudy. Anko 60 tisíc, to je blbost. To bude zakulacený číslo, aby to bylo z těch 100, jak jsem říkal. No takže aspoň jsem našel, jak vypadá jeřáb. Tak si říká, nikdo nechce. Jenom náboje. Jseš paznech. Místo by to řeklo, jako zabil, mě zabili, no. Tak místo by to řeklo, zabili tě, tak mi to řekneš, že seš paznecht. No takže to nemá smysl tady hrát teďka, já to musím restartnout. A zahrát znova, no. 6 misí z 13 jsem udělal, tajný věci 3 ze 7. Naboural jsem 193krát, přejel jsem 38 lidí. Neunesem zase nikoho. Neumím unášet, nevím, jak se to dělá. Ukradl jsem 31 aut, zastřelil, nebo spíš vystřelil jsem 211krát. Zavraždil jsem 15 lidí a 0 bankovních loupeží.
No. Můžu ještě zpátky, no tady už by byl konec. No. No takže zase příště. No. Já se musím přepnout zpátky. No a přijde mi to teda lehčí než GTA 1. Hlavně ty poldové, že jsou takový. Oni jsou stejně akční, ale když jdou po mně tři nebo čtyři, tak nedělají ty zátarasy. Nebo aspoň ještě k tomu nedošlo. Takže uvidím. A taky když rychle bourám do nějakých aut, tak se mi zdá, že oni potom nejdou. A obecně, že jsou takový, že nejsou tak. Nebo možná se mi to zdá, že když po mně jdou, tak jim docela dokážu ujíždět chvíli, než mě nějak zablokujou, že už se potom nemůžu vůbec hnout. Jako těsně před tou misí. No nic. No. Tak zase příště. Čau.